Zdravím lidi, vítám vás u dalšího dílu Starbound. První věc je asi ta, že jsem začal znovu, a to kvůli tomu, že byla nová verze a trošku se promazaly postavy. To znamená, že jsem musel začít znovu. Tak. Nezačínám úplně od začátku, jak jste si mohli všimnout. Trošku jsem popošel, abychom furt nezačínali, to by bylo šílený. Každopádně si dělám domeček úplně se stejným stylem. Tak. Pokácíme strom. Jinak v téhle verzi už by mělo jít sázení. Zase do toho budu muset trošku dostat. Tohle je asi ono, co? Asi jo. Čekej, tak to i zkoušíme. Tak, dáme tady nějaký saplingy. Doufám, že to nepotřebuje nic. Tak co dál? Trošku jsem si to dal dál, to jste si mohli všimnout, že jo? Že nejsme tak blízko. Že není tak velká ta postava. Je to kvůli tomu, abych toho víc viděl, že jo? Je to takový lepší, bych řekl. Počkej, co máme teďka za úkol, se podíváme. Ne, to není ono. Kde jsou úkoly? Kde jsou úkoly? Tady. Tak. Jo, postavit tady tohle, ale to já nechci stavět, protože to se objeví boss. A na bose já se budu muset nejdřív pořádně equipnout. Tak, každopádně mám nějaký zlato. Můžu si zlepšit krumpáč. Jo, můžu si dát gold pickaxe. To znamená, to uděláme, protože... Protože chceme rychle kopat, že jo, to je základ. A budu si chtít udělat tohle šprout, nebo jak se to čte, brnění určitě. A co se dělá z kopru? No jasně, z kopru a z ironu. Tak to je jasný, takže nejdřív budeme muset udělat koprovej armor. Já mám nějaký armor teďka, teď mám helmu. No tak si uděláme ještě ty boty, nebo co to je. Tak. Co by mě zajímalo, jestli tady na to není nějaký hotkey, jo. Musí být, že jo, určitě je. Inventory screen, ičkem. Aha. OK, tak jdeme do nějakého podzemí. Musíme získat spoustu mědi. Já už tady mám trošku prozkoumaný některý ty podzemí. Au. Takže to nebude až tak hardcore, si myslím. Tak každopádně budu potřebovat i pixely, že jo? Protože většina těch věcí stojí prostě i pixely. OK, tady je slepá ulička, abych si to mohl zastavět. Abych tam příště nechodil. Hele, králíček. Bojuješ? Jo, bojuje. Sakra. Jsem se nechal takhle blbě napálit. Ale kruce, ten byl hodnej, nevadí. Já už radši zabijím všechno. Tak, tady hezky do podzemí. Heleme se, tady uhlí. To by se vám mohlo hodit, tak to vemem. Wow, to je super. S tím zlatým krumpáčem je to úplně o něčem jiným. Tak. Tady další uhlí. Abych potřeboval spíš tu měď, no.
to uhlí budu mít zbytečně moc. A tak ono se to snad nestratí. Ale silver ore dokonce tam byl schovaný. O, do prken. To jsem nechtěl na sebe vylítět. To nebylo zrovna moudrý. Tak, já bych se mohl prokopat tady takhle dolů. Abych se napojil na tuhle šachtu. Tak, jsem tu. Světlení, aha, tak super. Tohle není zrovna to, v co jsem doufal, ale tady železo. A tady kopr, ten potřebuju. Že jsem se nepodíval, kolik ho potřebuju, co? No každopádně on se nestratí, takže když ho budu mít trochu... Kruci, trochu víc, tak to ničemu neuškodí. Tak. Tady uhlí. Máme se tady expy, nebo ne expy, ty se tomu říká pixely. Budu se muset kvůli tomu potopit dojedu. Ale. Tak, použijeme radši bandáž. Co to je tady tohleto? Mushroom, aha, OK. Nejsem mrtvej, dobrý. Dobrý, dobrý, to jsem čekal teda, že aspoň dostanu nějaký damage. Tím líp, že jsem nedostal. Každopádně jsou tu houby, ty můžu předpokládám jíst. Takže ty budeme brát taky. Hop, tak, super. A teď mi dej ty silvery, co tu jsou. Aspoň myslím, že jsou to silvery. Jo, silver ore. Železa už mám tyjo docela dost natěženýho. Ono je takový, že si ho hned všimnete, takže není problém ho natěžit. To kopr by měl být spíš nahoře, ale tak nevadí. Já teď nevím, jestli jsou přátelský nebo ne tady tyhle. OK, takže asi ne. Tak, mrtvej. Jo, tyhle určitě nejsou. Wow, co to bylo? Always. Tak, to je dobře, pixely potřebuju. Jsi žádnej asi. Očividně jo. Tak. Jdeme pořád hloup a hloup. Hele, kopr. Paráda. Tak. Torči sem. A tam už nic není. Hele, tam to, tohle je taky kopr, ne? Všechno. Řekl bych, že jo. Jo jo, kopr super. Kopr super. Tak, já bych se mohl podívat, kolik už ho mám. To jsou ty. Já chci surovej, kolik mám surovýho kopru. Kde to je? Tady. 29. Myslím, že ze 3 je jeden, nebo ze 4. 29, to ještě není dost, si myslím. Ale co to tam je? To jsou diamanty? Jo, fakt že jo, diamanty, wow. Toto se mi bude hodně hodit. To je docela nález.
Myslím, že diamanty využiju. Každopádně musíme získat co nejlepší equip, aby jsme porazili toho bossa, no. To je jako, to je základ, si myslím. Protože podle toho, co vím, tak nejdřív musíme porazit toho bossa, abychom prostě pak mohli mít lepší věci a tak. Každopádně teďka kopu iron, ne? Ono to tady v té pitomí rudě moc nejde vidět. Tady v tom pitomém kamenu, nebo co to je? Mud, to je to, ne? Co tomu říká? Popel. Popel to je, mám pocit, mud. Ale osvětlím si to tu. Hele, koper, super. Tak. Mohl bych to. Tyjo... No. Použijeme bandáž, aby jsme si úplně doléčili srdce a jdeme zase o kus dál. Tady to pokračuje. A tamhle vidím na druhé straně diamanty. Je. Yeah. Tak. Dej mi své diamanty. Děkuji. Tak, co je to tady? Jo, to je ten popel. Možná bych se mohl zkusit kopnout dolů. Tohle je iron, že jo? Jo. Hodíme nad sebe takhle, jak v terárii. A jdem se podívat trošku dolů. Tak, osvítíme to tady. Haleme se iron. Tady to vypadá, že to je docela bohatý na suroviny, tahle oblast. Tak, uhlí, kopar. Už tam vidím další kopar. Ale to je zlato? Jo. Tak vidíte to. Jak se nám to vyplatilo. Tak, tam vidím další, myslím, že stříbro. No, dobrý. Každopádně chtělo by to nový torče, co? Kde je crafting? To je tohle. Naštěstí torče jsou celkem levný. Stojí uhlí a dřevo a... Toho je dost celkem. Netrpím nouzí o to. Tak. Tak, kopej rychlejc. Hop. Tady pixely. Další pixely. Další pixely. Pixely se vždycky hoděj. Tak. To je super, že tady prostě vždycky narazíte na další jeskyni nějakou. Že nemusíte moc dlouho kopat jako blázen. Navíc je tu hafo... Oh, pixelů. Ty kráso. Jak to, že není mrtvá? Ajajaj. Nepřítel. Tak, pojď. To byla rychlá akce. Paráda, pixely. Tady kopr. Ježmarja, oni jsou na tom ty liány, jak to nejde vykopat. Tak, mám to.
Hele, to je nějaká jungle nebo něco takovýho. Wow. Wow. Tak tohle už mi dalo damage. Tak, tohle je. Tvor, který nezabíjí. A já jsem chtěl jenom ty pixely. Kámo. Promiň. Bezva, bezva. To jsem přesně nechtěl. Ach jo. A zase si stoupne takhle blbě, že nemůžu vzít ty pixely, ne? Dobrý. Tak, uhlí. To jsme zase na něco narazili, tyjo. Tady je normálně nekonečný ty podzemí. Tak, dej mi pixely. Další pixely, víc pixelů. Ježišmarja. Jsem zase někoho zabil tady. Ani nevím, jestli to byl kamarád nebo ne. Tak, celý si to tady osvítíme. Až pak se podíváme po rudách. Já jsem určitě tyjo teďka, jak jsem v těch nových prostorách, tak jsem spoustu rud přehlídnul. To je mi úplně jasný. Některý jsem i nepřehlídnul, jenom jsem je ignoroval. Ale tamhle třeba ten iron nebo silver. Všechno to vidím. Dokonce tady je i nějaký iron, pokud se nepletu. Ne, tak to není iron. Ale tady je na 100% silver. Tak to vykopem, silver se bude určitě hodit. Je tam taky uhlí a tady je iron. Tak, za chvilku bychom se možná mohli odchýlit nahoru. Přece jenom jsme tady hlavně kvůli tomu, abychom si zlepšili equip. Musíme najít co nejvíc surovin. Já mám toho železa už celkem dost. Takže bych možná, že by mi to možná už stačilo i na to full armor. To ještě nevím. Mám to přesně spočítaný. Tak. Tady tohle je co? To je zlato? Každopádně to se celkem rychle potřebovává ten krumpář, to se mi moc nelíbí. Jo, to bylo zlato. Zajímalo by mě, co je další stupeň po zlatém krumpáči. Se budu muset pak někde podívat, nebo mi to můžete napsat do komentářů. Tak. Tamhle vidím další zlato. To kopání je celkem dlouhý, tyjo. Trvá to celkem dlouho na to, že mám zlatý ten krumpáč. Ale tak to je taky tím, že jo, že tady to zelený se kope strašně dlouho, no. Ne, vůbec si to nechci představit třeba s kamenným krumpáčem. Kopat tady tuhle šílenost. Ale to hezký, tyjo, jak je tady kolik, vemte si kolik je tady prostě různých barevně oddělených těch prostě částí. Čekej, bylo to ještě něco nebo ne? No tady jedno. Nemusíme brát úplně všechno. Tak, pixely. Tamhle je silver. Tak jdeme pro něj. To silveru už taky máme, tyjo, hodně celkem. Sám bude určitě jaký na něco hodit. Hlavně potřebuju ty pixely, no, takže nesmím zbytečně umírat. To znamená, že od srdce taky budeme muset dostat bez toho, abychom umřeli. Možná to tu dokopu a půjdu se... Zkusím se dostat zase nahoru. Jestli mi to půjde vůbec.
Tak. Tady vemu pixely. Ale tamhle vidím ještě kopr, tak ten si vemu. Ježišmarja. Tady zase je tý vody milion. Tak, nemůžu to tady naplnit. Vezu a někam to tam odtejká. Narazil jsem na další jeskyni, to je super, když už jsem chtěl co to dejít, tak narazit na další jeskyni. No, to až tak nevadí, že? Každopádně tady ten kopr. Tak, myslím, že ho mám. Sorry, chtěl jsem jenom pixely, ale tak stál si v cestě. Stál si v cestě mému pokroku. Tak, chtělo by to další torčky. Hele, bedínka. Super. Stone pickaxe, tak to nepotřebuju. Pixely, to je jasný, wooden crafting, ne. Červený světýlko, tak to si vemem, no. Ne, že bych to nějak extra potřeboval, ale tak proč ne. Tak, každopádně, tady máme zase kopr. Já si myslím, že toho kopru už bude dostatečné množství. Já už bych se mohl kopat nahoru. Kašle tady na ty suroviny, já se pro ně určitě zase vrátím. Tak, hotovo. Ještě se podíváme teda tady nahoru. Jestli tam není třeba nějaká další truhla. Ne, ne, jenom hafo surovin, ty kráso. Těch je tady ale fakt hodně. Tak ještě něco vykopnem, no teda. To by byl hřích tady to nechat, když je tady toho tolik. Ale. Tak. Tady toho kopru, tyjo. Všechno to chci. Jo, ono se to zase nedá vykopat kvůli těm liánám pitomejím. Tak, všechen kopr bude můj. Bych se mohl podívat, kolik už ho mám. Tak. Mám ho 80, nebo je to 60, to já nikdy nevím tady tohle. 80. Tak, bezva. Jsme to odvodnili. Teď nevím, jestli tady ty příšerky jsou hodný nebo ne. Každopádně nejspíš se to rozbíjíme. Au. Tak jsme se to dozvěděli, no. Hele, truhla. Ježišmarja. Tohle je fakt nepříjemný. Ty vole, kolik jich tu je. Jo! Schovej se. Dej si obvaz. Torči, potřebuju tady světlo. Ale. Hop. No! Umři. Blbá příšero. Tak, tohle musím vykopat, že jo? A nějak musím použít, nebo co to bylo? Kde to je? Spadlo mi to do inventáře, nebo mi to dalo jenom pixely? No, nevím. Tak, gold, to se hodí. To se určitě hodí, tyjo. Gold bary, Můžu vzít i tu truhlu. Tak to jsem rád, že jsem sem ještě šel, no. Každopádně dál už se mi nechce. Jsem říkal, že to tady na to už kašlu a pořád jdu dál a dál, co? Ale já tady nazbírám všechny ty pixely. A fakt už se pakuju, protože
Jinak bych tu tady byl do nekonečna. Zas nechci dělat úplně celý díl v podzemí. Tak, skok. Skákej, potvoro. Oh. Jo, ty jsi vlastně hodnej, co? Nevadí. Aspoň mi dáš pixely. Tak. Hele, diamanty, no tak ty tu nenecháme. Ty ne. To zas takový blázen nejsem, abych tu nechával diamanty. Tak. Ale my se vememe ten kopr jenom kvůli tomu, že je v hlíně. A to se kope dobře. Tam hned vedle je silver, to já vím. Ten už brát nebudem. I když on se taky dobře kope, co? Tak, tak ho taky vemem. Já prostě nikdy nemám dost, no. Co na to říct? Aspoň budu mít hodně surovin, no. Nebudu muset do podzemí chodit pořád. Tak, taky plánuju určitě něco postavit, něco hezčího, než tam mám. Něco zajímavého. Jako ono dvě díry v zemi asi není úplně nejlepší příbytek. Možná ze dřeva to postavím. Možná z nějakého toho bloku, kterých máme fakt hodně. Tak, každopádně. Přišli jsme tady odsud. Takže odsud i odejdeme. Bude nejlepší. Tak. Ale, kruci. Tepe šílený to skákání, už se těším, až budu mít prostě nějaký upgrade na lítání. Hop. Hop. No jasně, to jsem čekal, že spadneš takové blbě. Tak, paráda, teď už by to mělo snad trošku jít. Dělám si tu takové schodky. Jak vidíte, tak to není úplně poprvé, co tu dělám schodky. Ojojojojoj. To je příjemný. Jo. Nepřítel. Hop. Tak, dej mi pixely a umři. No jasně, to jsem úplně čekal. Tak, paráda. Zatím nám to celkem jde, tady ten jump challenge. Tak, jsme stále blíž a blíž povrchu. Au, jsem se ojedoval. Kurci, tady už bych se mohl i prokopat, ne? Hele, tamhle něco je. Čekej, já to tady osvětlím. Tady tohle je už hlína, tím se kope rychle. Co mě ojedovalo? Tady žádný jed nevidím. A jedno tak, skoč tam. Tak, paráda. Tam byl nepřítel. Já na něj kašlu. Nebo nekašlu. Já doufám, že se vykopám. Tyjo, tady už by to mělo být kousek. Jelikož je tu ta červená ta. Tím je přece to, ne, pokrytý povrch naší planety, takže bychom měli být fakt kousek. Tak. Torčku. Jdeme nahoru, nahoru. Vstříc úspěchu. Tak. Torčku. Schůdky.
Ach jo, jak je to ještě dlouho. Jsem se možná neměl takhle zbrkle vykopávat. Každopádně bude to podle mě asi bezpečnější. Aspoň něco. Tak, tentokrát jsem si jich nadělal víc. Helme se, dokonce ještě získám nějaký rudy, tak... Proč ne, když to máme po cestě. Vlastně, to jsem čekal. Tak. Jdeme na to. To už musí být kousek. Mi neříkej, že ne. Tak, kopeme se dál, kopeme se dál. Co, na něco jsem narazil? Dobrý. No vidíte to, a jsme venku. Dokonce jsme ještě narazili na nějakýho týpka tady. To jo, to je nějaká... Nějaká... Jseš nepřítel? Nejseš. Prodáváš něco? Nepro... Jo, prodává. Ty kráso. Wildbook. Pistoli prodává dokonce. No tak to já ještě zatím teda nic kupovat nebudu. Protože se v tom moc nevyznám. Tyjo, já tady nikdy nevím prostě, co je dobrý. Ale určitě si to někdy projdu. Každopádně některý ty pistole bych si mohl koupit, co? Tyjo, 5. 1, 7. 8, ty krásu. No, nemá tu úplně špatný věci. Si vezmu pixely, kámo. Doufám, že ti to nebude vadit. Tak tady je nějaká vesnice, no. Tak to já v příštím díle určitě budu prozkoumávat. Každopádně v tomhle díle ještě chci si udělat ten equip, když už. Když už tak už. Když já teď nevím, jestli jsem vpravo nebo vlevo, to je trošku problém. To je trošku problém, ale myslím, že jsem vlevo logicky. Ale. A jo, on vlastně nemůže stavět, když tam není to, co pozadí. Kruci. Tak, hopla. Všechny pixely ke mně. Pixely se vždycky hodí. Tak, to je super, že jsme narazili takhle na vesnici, na místní obyvatele. Vypadají jako nějaký houbový lidé, tak nevím. Ale tak vypadají přátelsky a dokonce prodávají zbraně, takže... to se trošku vylučuje, ale... Každopádně myslel jsem přátelský ke mně, že jo. Nevím, s kým houbový lidé můžou třeba válčit, že jo. To nevíme, jako to... To je ve hvězdách. A každopádně, abych se mohl domů dostat rychleji s tím, že se portnu takhle a takhle. Jo, a jsem doma. Takže jo, tak já si udělám equip. Tady se nedělá equip, já vím, jenom koukám, co ještě můžu vytvořit. Už můžu vytvořit, jo, počkej, to byl Iron Anvil. Tak každopádně musíme si dát, že jo. Musíme si vlastně to nejdřív vysmeltit. Já bych možná měl těch pecí udělat víc. Čekej, Ičko. A ne, Ičko. Tohle. Nejdřív musím campfire, že jo. A... Ne, Metal Workstation. Kde je pec? Tady je Stone Furnace. Tak, vycraftíme. A hodíme hned vedle toho. Počkej, já chci, aby to bylo, jo, takhle. Tak, přesně tak. A tam dáme smeltit třeba iron.
Tak, každopádně tohle už máme fakt hafo. Takže si uděláme copper chest plate. A teď jdeme na ty sprout věci. Chestboard. Wow, hustý. Tak to hned uděláme. Proč ne, že jo? Co to všecko stojí? Wow. Takže i. Tak a dáme si rovnou dodle. No jasně. Teď jsem frajer. Tak, k čemu je když tak ta lantern, jo? To je asi jenom na svícení, co? Co to stojí? Stojí to... Wow, stojí to hodně pixelů, tak to dělat nebudu. Každopádně tady jsou taky zbraně, ty pak musíme taky to. Jo, tak to bude asi diamond, co potom? Ne, diamond se dělá z platinovýho. Jak se dělá platinový? To asi ještě nejde. Jaký máme? Iron hunting. Tak to máme ten nejlepší, ne? Myslím. Ne, platinum se dělá z gold a z platiny. Já platinu nemám. To je nefér, já už mám diamanty a ještě nemám platinu, jo. Tak, každopádně. Každopádně já chci udělat to šprout. Počkej, jak to? Mám copper G. Já si to asi musím sundat, co? Aby to bral můj craftingový systém. Tak, smeltěno. Hodím si tam silver třeba. Tak, tady jaký hotovo. Pustím na sebe neto. Jo, iron je tady, tohle je silver, no jasně. Tak, a jdeme to dokraftit. Nátepníky nebo náramníky. A helma. Tak, hodíme to na sebe. Aha, já už to na sobě mám, OK. No, tak jako myslím si, že mám docela slušný equip. Možná koupíme tu zbraň ještě od toho prodejce. A mohli bychom se tyho v dalším díle pomalu vrhnout třeba na bose. Protože už mám maximální equip, který můžu získat v této fázi hry. A tak, no. Krumpáč mám taky maximální, jaký můžu získat, mám pocit. Takže jako v příštím díle se podíváme na bose. Počkej, ještě se podíváme, jestli to můžeme vůbec vycraftit, tu věc, s čím přivoláme bose. Jo, chybí nám jenom woodplanky, což je otázka chvíle, takže já bych to mohl možná udělat hned, hele. Abych na to příště nezapomněl. Tak, myslím, že jich chtěl 100. Tak tady jich je 100. Tak, a jdeme na to. Dokonce jsem udělal quest, super. Tak, a tady tohle stačí pak někam dát, rozbít to, nebo použít to a přiletí boss, takže já si myslím, že z tohohle dílu by to mohlo být všechno. Udělali jsme si superový armor, prohledávali jsme jeskyni, plus jsme ještě našli vesnici, lepší už to být dneska nemůže. Takže pro tohle díl je to všechno, já doufám, že se vám líbil, pokud ano, tak mu dejte like a bude také brzy další. A pokud jste víc videí, tak se mnou, tak můžete odebírat můj kanál. Pro tohle video to všechno, já se s váma loučím a čau čau.